Ahoj, všechny vás zdravím. Dneska si spolu zacvičíme takové jemné protažení, abyste mohli třeba váš den po ránu nastartovat o něco lépe, protože ne každému se z té postele stává dobře. A nebo můžete tohle cvičení využít třeba během dne, kdy se potřebujete protáhnout a potřebujete vaše tělo trošičku rozpohybovat. Zabere vám to jenom pár minut a myslím si, že to vaše tělo ocení. Pojďte jako první dosednout na paty a půjdeme do pozice dítěte. Dejte si kolena lehce od sebe a protáhněte ruce před vás dopředu. Měli byste mít proplé lokty a ty by měly být zvednuté z podložky. Snažíte se dostat vaše hýždě na paty a ruce máte v protažení, proplé lokty a snažte se zatlačit dlaně do podložky tak, aby prostředníčky směřovaly dopředu a tlačte dlaněmi na podložku. Aktivně se otlačujte od dlaní, tím protáhneme vlastně celou páteř. Snažte se zhluboka dýchat do břicha, do spodní části vašeho břicha. A krásně tak nechte uvolnit a protáhnout celou vaši páteř. Potom pomalu přesuňte ruce na pravou stranu, tak aby jsme protáhli levou stranu těla, levou stranu žeber. Opět se nadechujte a vydechujte do celého břicha. Dlouhé nádechy a dlouhé výdechy. Snažte se dýchat pouze nosem a potom pojďme zpátky na střed a zopakujme to i na levou stranu. Hezky protáhnuté dlouhé ruce, rovná páteř. Čelo můžeme mít položené na podložce. Potom se pomalu přesuneme zpátky na střed, půjdeme do pozice na všechny čtyři, dejte si kolena pod vaše kyčle a dlaně pod ramena. A pojďme rozhýbat páteř pomocí pozice kočka kráva, takže s nádechem prohneme páteř, podíváme se nahoru a s výdechem vyhrbíme. A budeme zde několikrát opakovat. Je důležité hezky prodýchávat tuto pozici, takže opravdu s nádechem se prohneme, podíváme se nahoru a s výdechem vyhrbíme. A takhle budeme pokračovat několik opakování. Snažte se odtlačovat od dlaní. S každým nádechem se snažte prohnout páteř víc a s každým výdechem vyhrbit co nejvíc. Zvedněte vaši pravou ruku, podívejte se za ní a prohlídněte ji pod vaším levým ramenem. Hezky si protáhneme znovu záda, protáhneme si ramena. Pravý spánek máme opřený o podložku a boky máme zase nad koleny v pravém úhlu ideálně. Nárty tlačíme do podložky. A pomalu zase půjdeme zpátky na střed a to samé zopakujeme i na druhou stranu, takže s nádechem zvedneme levou ruku a prostrčíme ji pod pravým, pod pažím. Opět protahujeme levé rameno. Vrátíme se zpátky na střed a srovnáme se do pozice kočky, potom přetočíme prsty na nohou a půjdeme do první pozice pes hlavou dolů. Otlačujeme se od dlaní, máme přilepené dlaně na podložce, prostředníčky směřují dopředu, máme propnutá kolena. Není cílem dostat paty na zem, ale tlačte zadní stranu stehen za vás. Vytahujte kostrč nahoru. Potom se vraťte zpátky na střed
A ještě si prohýbejte ze strany na stranu záda. Můžete se podívat za pravé stehno a za levé stehno za sebe. Potom opět přetočíme špičky na nohou a půjdeme znovu do pozice pes hlavou dolů. Možná vám to teď zrovna půjde už o něco lépe než ta první pozice. Otlačujte se od dlaní, rotujte ramena pod paží, jako kdyby se na sebe chtěli podívat. Ten pohyb těch ramenů by měl vypadat zhruba takto. Pohled směřuje na vaše kolena či stehna. A jenom vytahujte vaši kostrč nahoru. Přesuneme potom pravou nohu mezi vaše dlaně a přidáme i levou. Hluboký předklon. Máme propnutá kolena a snažíme se, jako kdyby břicho přitisknout na stehna. Můžeme si potom chytit dlaněmi lokty a rozhýbat se ještě ze strany na stranu, uvolnit páteř, protahujeme takhle krásně i zadní stranu stehen. Položte vaše dlaně na holeně a uděláme rovný předklon. Snažte se hrudní kost, jako kdybyste ji chtěli vystrčit dopředu, aby se vám narovnaly záda. A opět dlaně vedle chodidel, hluboký předklon. Pojďme znovu dlaně na holeně a rovný předklon. Váhu máme více ve špičkách a snažíme se hrudní kost vystrčit dopředu. A zase hluboký předklon. Pojďme ještě jednou, rovný předklon, rovná záda. Dlaně na holení a znovu hluboký předklon. Snažíme se břicho dostat na stehna. A potom pomalu obratel po obratli se budeme zvedat nahoru. Hlava jako poslední. Můžeme spojit dlaně nad hlavou a s výdechem dlaně spojené před hrudník. Posadíme se teď na podložku. Natáhneme si nohy před sebe a zaflexujeme chodidla. Vytáhneme sedací kosti, to znamená, že si chytneme hýždě a vytáhneme si takovéto masíčko do strany. Pokrčíme si pravou nohu v koleni a přitáhneme patu co nejvíce k rozkroku. Potom s nádechem se vytáhneme nahoru a s výdechem vyrotujeme doleva. Levou ruku si opřu o pravé koleno a pravou ruku si položím za sebe. S každým nádechem se snažím vyrovnat páteř nahoru a s výdechem zarotovat. Teď to samé zopakujeme na druhou stranu. Levou nohu dám co nejblíže k rozkroku. Se vytáhnu nahoru a s výdechem vyrotuju doleva. Pohled směřuje za levou rukou. Potom přesuňme zpátky nohy před sebe, natáhneme je a zaflexujeme chodidla. Zkuste se s rovnými zády předklánět dopředu k vašim chodidlům, tak abyste měli rovná záda. Ten pohyb by měl být, že chcete přilepit břicho na stehna, ne hrudník na lýtka. Takže opravdu jenom tam, kam vás to pustí, s rovnými zády se předklánějme dopředu. Pokud vám to vaše tělo dovolí a budete mít stále rovná záda, můžete se chytnout rukama na chodidlech a ještě se s výdechem více přitáhnout. Hezky protahujeme naše hamstringy, uvolňujeme spodní záda. Pomalu si pokrčíme nohy v kolenou a položíme se na podložku na záda. Obratel po obratli, tak aby jsme měli na podložce celá záda. Přitáhneme kolena k hrudníku a jemně se můžeme pohoupat ze strany na stranu a promasírovat naše bedra. Přitáhneme levý kotník na pravé stehno
a dlaně propleteme za pravým stehnem. Protahujeme tak hezky hýždové svaly a s každým nádechem a výdechem přitahujeme pravé stehno co nejblíže k hrudníku. Obě chodidla mám ve flexu. A to samé zopakuju i na druhou stranu, takže opět pravé chodidlo položím na levé stehno, dlaně propletu za levým stehnem a levé stehno přitahuji k hrudníku. Opět mám chodidla ve flexu, snažím se ramena tlačit na podložku. Potom položíme chodidla na podložku a přisuneme co nejblíž k hýždím, spojíme chodidla a necháme rozevřít kolena, spadnout volně do stran. Pozice motýlka. Pokud chcete, můžete chodidla svázat i páskem. Tohle je velice odpočinková až restorativní pozice motýlka. Krásně nám to protahuje vnitřní stranu stehen, otvíráme kyčle. Tato pozice může zmírňovat různé trávicí obtíže, navíc podporuje plodnost a prokrvuje celou pánevní oblast. Tato pozice je hodně příjemná i při menstruačních bolestech, takže pokud se zrovna nacházíte v tomto období, tak můžete v pozici vydržet o něco déle a zmírnit bolesti při menstruaci. Pomalu můžete spojit kolena opět k sobě a přesunout je na pravou stranu a přesunout i celé vaše tělo na pravý bok. A pomocí levé ruky se odtlačit od podložky a zvednout se do skříženého sedu nebo do sedu na patách. Zkrátka tam, kde je vám to příjemné. Můžete si položit dlaně na kolena a ještě se tak zavrtět a prohýbat maličko vaší páteř. Pokud je vám to příjemné, pojďte si udělat ještě pár půlkroužků ze strany na stranu, zleva doprava a zprava doleva, tak aby jsme uvolnili ještě krční páteř. Potom už jen pojďme zvednout ruce nad hlavou, spojit dlaně k sobě a s výdechem pojďte dát dlaně před hrudník. Poděkujte si, že jste si dneska našli chvilku udělat něco pro své tělo. Doufám, že se cítíte lépe, než když jste přišli na podložku. A přeju vám krásný den, budu se těšit zase příště. Ahoj!